cílový poslán.
chci mu nabídnout své služby. Vždyť jestliže je to král, bude určitě potřebovat také nějakého blázna. Vydám se na cestu a budu jej hledat. Hvězda mě povede. Dlouho přemýšlel, co by novému králi mohlo přinést dary. Avšak kromě své bláznovské kapuce, zvonkohry a jedné květiny neměl nic, co by mu mohl dát. A tak se z domova vydal na cestu. Bláznovskou kapuci na hlavě, zvonkohru v jedné a květinu ve druhé ruce. První noc je hvězda přivedla do chudé chaloupky. Tam nalezl dítě, které bylo chromé. Plakal, protože si nemohl hrát s ostatními dětmi. Ach, pomyslel si blázen. Dám tomu dítěti svoji bláznovskou kapuci. Potřebuje jej více než nějaký král. Dítě si bláznovskou kapuci nasadilo a šťastně se rozesmálo v plné radosti. To bláznové místo poděkování bohatě stačilo. Druhou noc jej hvězda zavedla do krásného paláce. Tam nalezlo dítě, které bylo slepé. Plakalo, protože si nemohlo hrát s ostatními dětmi. Ach, pomyslel si blázen. Dám tomu dítěti svoji zvonkovou. Potřebuje jí více než nějaký král. Dítě zvonkovou nadšeně rozeznělo a šťastně se rozesmálo plné radosti. To bláznové místo poděkování bohatě stačilo. Třetí noci jí hvězda zavedla do zámku. Tam nalezlo dítě, které bylo hluché. Plakalo, protože si nemohlo hrát s ostatními dětmi. Ach, pomyslel si blázen. Dám tomu dítěti svoji květinu. Potřebuje jí více než nějaký král. Dítě si květinu s úžasem prohlíželo a šťastně se rozesmálo v plné radosti. To bláznové místo poděkování bohatě stačilo. Teď už mi nezůstalo nic, co bych mohl králi darovat. Bude asi lepší, když se vrátí, pomyslel si blázen. Avšak když vzhled v obloze, hvězda stála na jednom místě a smála se na něj jasněji, než kdykoliv předtím. A v tom uviděl cestu k nějaké stáji uprostřed půdy. Před stáji potkal tři krále a zástup pastýřů. I oni hledali nového krále. Ten ležel v jeslí. Malé, bezbrané, chudé. Maria, která zrovna chtěla na slámu prostřít čisté pínky, se bezradně rozhlížela a hledala pomoc. Nevěděla, kam by dítě položila. Josef právě krmil osla a všichni ostatní měli plné ruce darů. Tři králové přinášeli zlato, kadidlo a mirhu, pastýři pak plnou mléko a chléb. Jen blázen se stal s prázdnýma rukama. Maria, plná důvěry, položila tedy dítě do jeho náruče. Tak našel krále, kterému chtěl v budoucnu sloužit. A také věděl, že svoji bláznovskou kapuci s bombou květinu dostal dětem, aby měl místo pro dítě, které nyní se svým úsměvem darovalo moudrost po jejich